Samsung Galaxy A55. Už nám Samsung řekl, jak bude vypadat telefon A55, jaký bude mít procesor a další informace o tom. My se teď můžeme kouknout teda, jaký bude. Už víme, že tyhle ty strany budou z kovu a že to už nebude mít v sobě plast, nebo jako z venčí strany. A bude to 5G samozřejmě. Můžeme vidět tady obrázky. Je to úplně stejný, mi se to zdá jako A54, jenže to prostě s jiným procesorem. Myslím si, že kamerky jsou nějaký jiný a ten design bude z kovu. Jinak je to samozřejmě USB-C a co Samsung zmínil, jsou tyhle, že to u zvuku a u vypínání je nadzvednutý. To se mi zase tak moc nelíbí. Jinak se mi to líbí docela dost. Takhle to má i tyhle, nevím, co to je. No, tak teď se můžeme kouknout, jak to má výkonný. Má to procesor Exynos 1480, maximální frekvence je 2075, má to 50 megapixelů foťáku a 12 megapixelů té selfie kamery, 5 megapixelů makrosnímače selfie kamerama, pak být 320 megapixelů. Podle čínské certifikace C3 můžeme očekávat 25 výkon nabíjení pro baterii o údajně kapacitě 500 mAh. Spousta lidí říká, že 25 tu nepatří do roku 2024. Já na to odpovím, že patří a že ono to je celkem rychlý. Samozřejmě 5000 mAh je dost. To má, myslím si, že Pixel 8 Pro a 7 Pro. Můžeme se kouknout na video. SIM kartu to má nahoře, tam taky mikrofon. Dole to má zvuk a 2 šroubky. Jinak mi se líbí ten design té A55 IV, protože mi se líbí, jak to má 3 kamerky a ten jeden blesk. Taky můžem vědět, že Samsung Galaxy S24 vyjde a že bude už mít z titanu tyhle části. Samozřejmě nebude to nějak rozdílný, bude to vypadat nějak takhle. Dorazí to ve, myslím si, že 5 barvách. Mně se hodně líbí tato jejich oranžová nebo žlutá, nebo jak tomu říkají, pak samozřejmě tato zelená se mi taky líbí, i kdyby to bylo hezčí, kdyby to bylo víc do modra. Jinak v designem to není nějaký jiný, než že tohle to má z titanu. A kamerky, myslím, že jsou taky stejný. Koupíte si Samsung Galaxy S24 Ultra nebo A55?